get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme další aktualizace. A bude to o divocích koních, prostě budeme mít buildy, bez toho bychom si mazali data, nebo už to je hotový. A jsem rozhodně nadšená a určitě tahle věc by mi hodně pomohla, když jsme natáčeli buildy, kteří fakt nevím, kdy budou, chtěla bych je dodělat, ale prostě nechce se mi k tomu upřímně a když už jako jo, tak nemám klid. Takže tak, ale pojďme se na to podívat, hrozně se na to těším. Tak, měl by to být v options, Hustý. Jo. To je libový. A i ta úzda. Počkej, skoně teď jako slíst. Je takhle, to je dobrý. Takže když budu chtít slíst koně, tak prostě Hustý. Ukaž. Tak tohle je úžasný. Tak tohle je mega. Tak, abyste to pochopili, protože neumím moc anglicky. Tak, vylezeme ven. A ukážeme si to na ostatních hráčích. Tohle jsou veškeré aktualizace, pokud se nemýlím, ale myslím, že by to mělo být všechno, že to bude jenom o tomhle. Tak, když se koukneme na nějaký hráče, třeba tady na Verču, ne, Verča nás opustila, ale dáme, aby jsme u ostatních viděli jenom divoký koně. Ne, tak to nefunguje. Ahoj, Veru. Ne. Tak to asi musí fungovat tak, že ten hráč to musí mít zapnutý. Tak počkáme, jestli nám Verča pomůže. Tak, nebo tady Ala. A nechám si to zapnutý. Jo, tady koukám, že holčina evidentně má zapnutýho builda. A ono se za ten Facebook, prostě já to mám zapnutý vždycky. Jo, funguje to přesně tak. Takže když budete chtít natáčet s kamarádem, teda to jméno mě tam teda strašně otravuje. To je hodně otravný, dá se vypnout jména. Jasně, no, to, jasně. Bože, nevím, proč jsem na to klikla, omlouvám se. To nic. To taky nic. Kurzor. Hustý. Jumpsor, kamera. Oh, je takhle, to už tam asi bylo, ale jelikož jsem úplně trdlo, tak jsem si toho nevšimla. OK. Dobře. Trošku to tady prolistujeme. Jo, ale je to přesně tak, když si tady kouknete na Verču, která je tady na krajíčku, budeme trošičku blíž. Přesně když to budu přepínat. To je škoda. To zkazilo úplně ten efekt toho. Monsters. Ale to nevadí. A mně se s tím bude natáčet o dost snadněji. Ale to je hustý. Víte, jak dobře se s tím budou hrát příběhy? O můj bože, miluji svůj život. Tohle je nejlepší věc, kterou mě přidali. Víte, kolikrát jsem hrála příběh, kdy jedna holčina hrála divokýho koně? Víte, jak moc teďkon to úžasný bude? Napsat tý holce a jdeme i hned hrát. Oh my god, tak tohle je libec. Tohle je úžasný. Protože teď, tak vidíte, ona je divoký kůň a teď si s ní můžu povídat, že je to můj koníček. Dobře, já jsem vypleskala z takovýhle kraviny, ale prostě. Teď je to úplně úžasný. Víš to, kamo, koukej, divoký kůň, není to hustý. Jediný, co mě štve, že je teda vidět to jméno, ale to je jedno, to nevadí, to opomineme, je to úžasný, já to miluju. Ještě by mohli teda ty jména a ještě by mohlo se vypnout, když přejedete do nějaké oblasti, že vám to doprostřed obrazovky napíše jméno té oblasti kdysi. Moc děkuju, Verčo, já se omlouvám, že teď neodpovídám, ale soustředím se na ta natáčení. A moc krát děkuju a friend ti bohužel dát nemůžu, protože ho mám plný moment.
Tak, ten ignor jsem měla plný, protože jsme hráli příběh a chtěla jsem mít klid. Skype nemám, ale když se koukneš do popisku, tak tam objevíš jednu takovou věc, kde si se mnou můžeš zavolat či napsat. A tohle by asi z aktuálek bylo všechno, jenom mě mrzí, že je to teda takhle málo obsáhlý. A příští teda by měl být trh a animace teda nevím, jestli jsou dodělaný. A podle mě ne, protože mám tady pořád tu chybu na těch nohách, což je strašný. Takže si zkusím vzít nějaký boty. Tak, lepší. I když se mi to skoro k tomu nehodí, i když, ale jo. Takže já se tady s váma a s Verčou rozloučím a koukám, že ty animace nebudou upravený, protože úplně bliká ta postavička. takže tak, kdo se ještě nebyl podívat na video o soutěži, tak šup šup. Já se teda s váma loučím a zatím čuuu!